Ahoj, vítejte v matematickém učebně v Ignaciova gymnázia. Já jsem Josef Svoboda a předvedu vám nyní vzorové řešení teorie čísel z třetí série úžasného semináře X. Takže, čím začneme? Začneme zadání. Určete, pro která n přirozená mají čísla n a 2 na n plus 1 stejné prvočíselné dělitelky. Takže nejprve se podíváme na nějakého prvočíselného dělitele čísla n, to znamená zároveň čísla 2 na n plus 1. A nebude to dělitel levéky, ale bude to trikový dělitel, to je největší. Takže označme si ho opět p. Takže p je největší dělitel, prvočíselný dělitel čísla n. Nyní si využijeme lemma, které říká, že když a dělí b, tak potom 2 na a plus 1 dělí 2 na b plus 1. Což můžete namenout z takového rozkladu, když si to rozhlásujete, tak vám to víte. Takže víme, že 2 na b plus 1 dělí 2 na n plus 1. Tak dalšího našeho. Zároveň víme, že b je největší prvočíselný dělitel čísla 2 na n plus 1. To znamená, že všechny prvočíselné dělitele čísla 2 na n plus 1 musí být menší rovný než p, protože všechny prvočíselné dělitele čísla 2 na n plus 1 jsou zároveň prvočíselnými dělitelmi čísla 2 na n plus 1. Takže vezměme si nyní zase nějakého zkušeného prvočíselného dělitele p čísla 2 na n plus 1. A přepíšme si tady tuto dělitelnost do kongruencí, abychom s tím mohli lépe pracovat. Tak, teď se nám tady asi nevědí, tam jim si vyčíta, že to je taková špatná, tak to odstříme na druhou a dostaneme 2 na 2b, je konkrétní s jedničkou odlohé. Pošleme další, máme tady něco konkrétní s jedničkou, to máme rádi. A nyní využijeme nějakou teorii o řádech a taky o alternativu větu. Takže, jak známo, když máme nějaké číslo v nesoudělné SPčke, jako smodulitelem prvočíslením, což bude tady, protože kdyby kvěčko byla dvojka, tak to je nějaký zjevný spor, protože tohle to je rychlé. Tak když máme nějaké nesoudělné číslo, tak existuje největší číslo takové, že když vezmeme 2 na to číslo, na ten řád, se tomu říká, tak dostaneme jedničku modulo p. A všechna ostatní čísla, která to taky splňuje, například 2b to splňuje, že 2 na 2b je konkrétní s jedničkou modulo p, jsou už jenom jeho násobky. To znamená, že ten náš řád je nějaký dělitel čísla 2b. A zároveň můžeme využít alternativní větu, která říká, že 2 na b minus 1 je konečný s jedničkou modulo b. To znamená, že náš řád musí taky být dělitelem b minus 1. Tak máme 4 možnosti, že jo? Může to být jednička, dvojka, b, protože to je druhé číslo, nebo 2b. Tak. První dvě odločuje možnost p. Určitě to může být p, protože 2 na b prostě není jednička, je to minus jednička. Potom další možnost je 2b. To je ještě větší nesmysl, jelikož víme, že q je přece menší nebo než p. Protože p je největší dělitel čísla 2 na n plus 1, to znamená, že taky q musí být menší nebo než p. Takže nemůže určitě platit, že 2b dělí q minus 1, když zároveň q je menší nebo než p. Takže nás zbývají poslední dvě možnosti, a to bude určitě řád 1 nebo 2. Takže první dvě je konkrétní s jedničkou modulo b, ale jak si můžete povšimnout, to by znamenalo, že b je jednička a jednička prostě není pro číslo. Takže poslední možností zbývá, že 2 na 2 je konkrétní s jedničkou modulo b, nebo 3 je konkrétní s modulo b, to znamená, že b je trojka. Dostáváme jedinou možnost. Což jinými slovy říká, že všichni prvočíselní dělitelé čísla 2 na b plus 1 jsou jenom trojky. To znamená, že 2 na b
kde má nějaké číslo přirozené nebo nula. Dostáváme takovou definici, kterou můžeme řešit různými způsoby. Například můžeme zabít drsnou větou, protože platí drsná věta, která s tím, které se říká fatalová hypotéza, ale už to není hypotéza, protože nějaký rumun, kterého si vypamatujeme, to v roce 2022, která říká, že když máme rovnici tvaru x na y minus a na b se rovná 1, kde x, y a b jsou nějaká přirozená čísla, tak tato rovnice má řešení pouze triviální, to je nějaké nuly a jedničky, anebo 3 na 2 minus 2 na 3 je 1. Žádná další řešení, to znamená, že to je přece ta stejná rovnice, takže to prostě má jenom nějaké triviální řešení. Tak to je jedna možnost, akorát, že dokázat tohle triviální je asi celkem těžké a to nevím, takže to je docela nefér. Tak to uděláme nějaký vyrušit. Takže vezmeme si tohle rovnici a nejprve se na ní koukneme modulo 4. Takže spolu máme zbytky podělení 4. Tohle je určitě dělitelné 4, protože to je pro dočí se aspoň 2. Takže 3 na 2 musí dávat zbytek 1 podělení 4. A to nastává vždycky, když 3, když máčkuje sobě. Což je jasné, protože když budete posloupnost 3 na 1, 3 na 2 a tak dál, tak to je lidská z periodu 2, díky Valentinovi věty. A když máte díky ten, tak vychází zbytek 3. A když máte sudy, tak vychází zbytek 1. To znamená, že káčko můžeme zasadit jako nějaké 2L a 3 na 2L můžeme zasadit jako 9L. A opíšeme levou stranu. No a nyní se na toto rovnici můžeme podívat zase modulo 9. Modulo 9. A zase to vrátíme tady do modulu. Takže když se na toto dělá modulo 9, tak chceme, aby tady tohle číslo dává zbytek minus 1 modulo 9. A to ze stejného důvodu, zase kvůli Eulerově větě, což radši napíšu, platí, že B musí být ve tvaru 6 a plus 3, protože Eulerova věta říká, že když máme nějaké číslo, kde se udělané třeba z 9, tak třeba 2, tak 2 na 3, 9, což je počet nesoudělných čísel menší než 9 s 9, což je v našem případě 6, je pomoci s jedničkou modulo 9. Takže 2 na 6 je konkrétní desítičko, takže tato ta osobnost má periodu 6, nebo dělitel, nějaký dělitel 6. A když si vysloužíte těch prvních 6 čísla, což je samozřejmě stačí, tak dostanete, že pouze pro čísla ve tvaru 6 a plus 3 má tady výjimný minus 1. To znamená, že B je ve tvaru 6 a plus 3, takže dělitelné trojkou, a když je pro číslo dělitelné trojkou, tak to musí být trojka. Takže nejenom B je trojka, ale taky B je trojka. Tak, a nyní jsme se prohodli, protože nyní víme, že jediný dělitel MK je trojka, dvoučíselný, protože dvojka nemůže být dvoučíselný dělitel dvojky, protože tohle to je liché. A zároveň víme, že jediný dvoučíselný dělitel tohoto čísla je trojka, takže obě tato čísla jsou slovo mocninou trojky. Dostáváme tedy rovnici ve tvaru 3 na a, zase úplně nové a přirozeně nebo 2. 2 na 3 na a plus 1, 7 na 3 na a. A nyní opět využijeme leva, protože si uvědomíme, že když vezmeme číslo 2 na 3 a 2 plus 1, tak to podle našeho levatu mění všechna čísla ve tvaru 2 na 3 na k plus 1 pro k aspoň 2. A 2 na 3 na 2 plus 1 je 513, což je rovno 19 krát 27. Takže tohleto číslo je dělitelné 19. To znamená, že všechna čísla pro k aspoň 2 jsou dělitelná 19 v tomto tvaru. To znamená, že 3 na k je dělitelné 19, což vyplatí, takže máme skor a k může být pouze jednička. Když víme, že n se rovná 3 na k, to znamená, že jediný případ, který může nastat, je n se rovná 3. No a snadno si uvěříte, že tento případ opravdu funguje, neboť jediný pročíselný dělitel n je 3 a jediný pročíselný dělitel čísla 2 na n plus 1, to je 9,